takhle konečně výhra, druhé utkání play-out. Myslíš, že takhle to bude vypadat varážit, takhle ta hra? Tak my se samozřejmě už na to musíme takhle připravovat a sami jsme viděli, že ten výkon s tím Litvínovem a předtím s tím Chomutovem nestál za moc a musíme hrát úplně stejně jako dneska, z obrany nesmí mít moc breakových šancí, nesmí mít moc přečíslení 2-1, 3-2, tak by to mělo být a měli bychom vyhrávat 2-1, 3-1. Ty jsi hrál vlastně po delší době, vlastně nějaké zdravotní problémy, ale přesto to vypadalo, jakoby si dobře potrénoval, protože neměl si vůbec problémy, měl jsi tam i krásné solo, nemýlím se. Tak pan Neliba se mi hodně věnoval o tu přestávku, kdy já jsem nehrál a za tomu patří samozřejmě dík a teď se fyzicky cítím výborně a doufám, že to prodám té baráži. Když se vrátím k tomu, myslíš, že toto tempo, který dneska vlastně jsme mohli vidět, že bude v baráži, nebo to bude ještě, myslíš, ostrější, rychlejší? Tak samozřejmě nechám se překvapit, ale samozřejmě to bude víc nervoznější, to je jasný. Dneska de facto dá se říct, že o nic nešlo, ale my jsme potřebovali samozřejmě zvýšit si sebevědomí a to se nám povedlo. Teď máme vlastně sérii 3 venkovních utkání, na Kladno se vrátíme vlastně až nakonec play-out. Co myslíš, že si z těch zápasů přivezeme? Přivezeme nějaké další vítězství? No, jak jsem říkal, my potřebujeme, protože ta sezóna je špatná a my potřebujeme se dostat do toho, potřebujeme to sebevědomí a jedním zápasem ho samozřejmě nezískáme a my teď potřebujeme jít vejš a to potřebujeme nabrat i v těch zápasech venku. Tak Vašku, po zápasech v juniorech si střihnul zase zápas za Ačko a hned gól? Padlo to tam, no. Odrazilo se to ke mně, tam kluci se tlačili do brány a najednou to vyšlo mezi kruhy, tak jsem zavřel oči a padlo to tam. Čím myslíš, že jsme dneska byli lepší než komu to? Nevím, hodně jsme bruslili, napadali jsme, oni dělali chyby. Nevím, no, bylo to dobrý.